Vítám vás u Roadlook testu, v němž se zaměříme na nové kombi automobilky Kia s označením Seat Sporty Wagon. Tento automobil z kategorie rodinných kombi nižší střední třídy vstoupil na evropský trh s ambicemi stát se hvězdou svého segmentu a zatím se zdá, že má k tomu dobře našlápnuto. Seat ale není dalším korejským autem, které bude marně nahánět evropskou konkurenci. Seat představuje v produkci značky Kia skutečnou revoluci! Seat se důrazně distancoval od nedostatků předchozích modelů a začal psát novodobou historii automobilky. Ona revoluce se odehrála ve třech oblastech. Pojetí designu, zpracování interiéru a jízdních vlastnostech. Tak jdeme na design. A to má být jako co? Ach tak, ano. Asi nějak takhle by Kia Seat vypadala, kdyby designéři automobilky pokračovali v původním stylu. Podivné a Evropany dosti nepochopitelné tvary naštěstí vystřídali lehce stravitelné křivky, připravené podle oblíbeného evropského receptu. Ten říká, vezmi výraznou masku chladiče a zasadí mezi velké světlomety. Přidej masivní přední nárazník a mírně se svažující kapotu. Chvíli míchej, poté přidej postupně se svažující střechu, velké víko zavazadelníku a dlouhé sloupcové svítilny. Nakonec vše dochuť vhodnou metalízou. Asi takto Kia vařila nový Seat Sporty Wagon a uvařila hezké, nekonfliktní auto, které Evropanům podle prodejních čísel velmi chutná. Jeho prodeje jdou i v České republice do tisíců, což není úplně obvyklé. Není to tak dávno, co se v interiéru některých korejských vozů, včetně modelů značky Kia, mísily různé nepříjemné pachy. Zápach spojidel byl mnohdy tak silný, že z něj člověka rozbolela hlava. To už ale naštěstí není pravda. Kia Seat nejenže uvnitř docela příjemně voní, ale také skvěle vypadá. Zapomeňte na laciné plasty a tragické slícování. Zapomeňte na otřepená tlačítka a nepěkné dekory. Zapomeňte na komplikované tvary. Místo toho na vás v novém Seatu Sporty Wagon čeká atraktivní palubní deska, vytvarovaná z části změkčených a z části z tvrdých plastů. Krásné ovladače a bezchybné zpracování. Chyby nemá smysl hledat ani v sešití textilu či kůže. Švy na sedačkách nebo věnci volantu jsou přísně pravidelné a rovné. Najdou se sice i slabší místa, například extrémně tenké a tudíž zranitelné kapsy na dveřích, nebo nesmyslný systém upozorňování na otevřené dveře či víka kufru na několika místech. Stejně podivně Seat informuje o nezapnutých bezpečnostních pásech. Celkově ovšem vůz předčil očekávání. Rozhodně nesklame ani pohled do zavazadlového prostoru, jehož základní objem 534 litrů bohatě stačí na převoz objemnějšího montéra. Kdo jste? Co tady pro boha děláte? No čo je toto? Kde to som? Však to nie je Žilina. No teda fakt není. Do reti! Však som len vo fabrike zaspal. Som je ale somár. Ano, vidíte, Žilina. Kia Seat se přece vyrábí v první evropské továrně automobilky Kia Motors v Žilině. To mě vždycky zajímalo, jak dlouho... Kam jdete? Já už musím. O chvíli mi začíná šichta. Maj sa, čehuň. Takže zpátky k zavazadlovému prostoru. Sklopením sedadel, které zanechají v kufru téměř rovnou ložnou plochu, zvětšíte využitelný přepravní prostor až na 1664 litrů. Využitelná ložná plocha má dostatečnou délku, vstupní otvor zase optimální šířku i výšku. Dvojité dno kufru navíc ukrývá několik praktických přihrádek. Modely Kia nikdy nebyly z těch, které vás ohromí naladěním podvozku, odezvou odřízení nebo motoru. Tahle auta se vždycky soustředila na komfort,
a stabilitu v zatáčkách nebo komunikativnost brala jako vedlejší disciplíny. IKEA Seat zůstala hlavně komfortní. Díky víceprvkové zadní nápravě si však můžete mnohem víc dovolit v zatáčkách. Vše ale není růžové. Řízení bohužel stále ubírá na kráse příliš aktivní posilovač. Upřímně řečeno, otáčení volantem si v Seatu příliš neužijete. Řazení není špatné, má hladký chod a docela krátké dráhy. Mohlo být ale přesnější. Jebažan! S kombi můžete v zásadě zacházet stejným způsobem jako s hatchbackem. Seat Sporty Wagon dobře tlumí nerovnosti. Zřejmě poddimenzovaná přední náprava v kombinaci s těžkým naftovým motorem však nezvládá příčné nerovnosti. Rázy od kol jsou na tomto druhu povrchu dosti hlasité a tudíž nepříjemné. Přeplňovaná vznětová 16-stovka má příjemný zvuk a příznivou spotřebu. Ta se pohybuje okolo 6,5 litru. K přednostem modelu Kia patřila vždy cena. To zůstalo. Seat Sporty Wagon stojí s testovaným motorem v základní výbavě Base 430 tisíc korun, s nejlepší výbavou EX potom o 60 tisíc korun více. Například Volkswagen Golf variant přijde s naftovým motorem 1.9 TDI a základní výbavou Trendline na 603 tisíc korun. Seat Sporty Wagon tedy nadále nabízí výborný poměr ceny a výbavy. Kia slíbila, že postaví Evropanům auto, které bude odpovídat zdejším zvyklostem a normám. A to také splnila. Kia Seat se může se svými konkurenty poměřovat z hlediska designu a kvality a prostornosti interiéru. Jízdně ale na evropskou špičku stále trochu ztrácí. Navíc konkurence nespí a neustále přichází s novými modely, které jsou... Zkrátka, jen jsem chtěl říct, že konkurence nespí. Přichází stále s novými a novými modely, takže brzy může být vše jinak. Naschledanou.